Než začneme, mám na vás jednu malou prosbu. Snažím se dosáhnout hranice 1000 odběratelů, což je pro mě opravdu významné číslo. Klikněte prosím na tlačítko odebírat, je to jen jedno kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace k další tvorbě. Moc vám děkuji. Jsem váš hostitel, Sherlock Holmes. Dovolte mi začít příběh. Zaznamenal jsem mnoho vyprávění o mimořádných případech, které podnikl můj přítel, pan Sherlock Holmes, a téměř v každém z nich jsem začínal popisem způsobu, jakým se případ poprvé představil. Zaklepání na dveře, zděšený klient, telegram nesoucí zlé zprávy, ale aféra, kterou se chystá vylíčit, se nepředstavila vůbec. Vplížila se dovnitř, jako vlhkost starými cihlami. Vstoupila do našich životů tak postupně, že ani Holmes, ani já jsme nepoznali, co to je, dokud se nás to už nezmocnilo. A začalo to ze všech míst klíčem. Paní Hudsonová ho přinesla ve čtvrtek ráno v listopadu 1893. Ten hořký listopad plný mlhy, který následoval po Holmesově návratu z mrtvých a který jsem vždy spojoval s podivným pocitem dezorientace, jako by byl svět zvednut, protřepán a položen zpět mírně pokřivený. Položila ho na jídelní stůl vedle stojanu na tousty bez větší ceremonie, než jakou by věnovala dopisu nebo navštívence, a řekla, že ho u dveří nechala nějaká dívka. Dívka? Řekl Holmes, aniž by zvedl oči od vajec. Mladá žena, nechtěla uvést své jméno, řekla, že klíč vše vysvětlí a že vy budete vědět, co s ním máte dělat. Holmes odložil vidličku a pohlédl na klíč. Já udělal to též. Byl to nenápadný předmět, mosazný klíč, asi 3 palce dlouhý, typu používaného pro vnitřní dveře. Starý, ale ne starověký, značně ošoupaný u hlavice, kde ho po léta svírali a otáčeli nesčetné prsty. Nenesl žádné značky, žádný nápis, nic, čím by se odlišil od 10 000 podobných klíčů, visících na 10 000 háčcích v domech po celém Londýně. Nenechala žádnou jinou zprávu? Zeptal se Holmes. Žádnou, pane. Trvala na tom, že klíč je vše, co budete potřebovat. Paní Hudsonová odešla a Holmes zvedl klíč mezi palec a ukazováček a pomalu jim otáčel v bledém ranním světle, které s námahou pronikalo oknem. Přiložil si ho k nosu. Prozkoumal dřík, tu vroubkovanou část, která zapadá do zámku, pomocí malé kapesní lupy, kterou nosil všude. Přejel nechtem po dříku a poklepal hlavicí o okraj stolu a poslouchal zvuk, který to vydalo. No, řekl jsem. Klíč k zámku s páčkami, řekl. Vyrobený pro dveře se středním zabezpečením. Ne pro pouliční dveře nebo trezor, ale pro něco, co má odradit spíše zvědavce, než odhodlaného vetřelce. Mosaz je kvalitní, nebyl vyroben lacino. Vzor opotřebení na hlavici naznačuje 10letí pravidelného používání, ale dřík byl nedávno pilován. Někdo tento klíč upravil, vocni. Byl vyroben pro jeden zámek a byl upraven tak, aby pasoval na jiný. Dívka, která ho přinesla, pokračoval. Paní Hudsonová ji popsala jako mladou ženu. To nám říká překvapivě málo, vzhledem k tomu, že paní Hudsonová má štědrý výklad slova mladá. Ale samotný klíč nám říká něco zajímavějšího. Zvedl ho tak, abych viděl profil hlavice. Vidíte tu značku tady, vyraženou do kovu, těsně pod prstencem hlavice? Zamžoural jsem. V mosazi byla skutečně drobná stopa, tak malá, že bych si ji bez jeho upozornění nikdy nevšiml. Zdálo se, že je to písmeno, ozdobné, staromódní písmeno. M. Značka výrobce, řekl Holmes. Razítko zámečníka, který vyřezal tento klíč. A pokud se velmi nemýlím, patří tato konkrétní značka firmě jménem Marriott a synové, kteří provozovali zámečnickou dílnu na Pride Street poblíž nádraží Paddington přibližně od roku 1840, dokud podnik neukončili, tuším v roce 1887 nebo kolem toho. Starší Marriott byl známý kvalitou své práce. Řezal klíče pro polovinu domů v Paddingtonu a Bayswateru během středních desetiletí století. Znáte značky londýnských zámečníků? Znám značky 114 londýnských zámečníků, minulých i současných. Je to jedna z několika kategorií specializovaných znalostí, které jsem shledal užitečnými při své práci a které jsem katalogizoval v monografii, kterou mám v úmyslu vydat, ale nikdy jsem si na to nenašel čas. Položil klíč na stůl a opřel se v kresle.
Otázka, Watsoní, nezní, kde byl tento klíč vyroben. Otázka zní, proč by ho někdo přinesl Sherlocku Holmesovi. Možná otevírá něco, co obsahuje důkaz zločinu. Možná. Nebo je to možná samo o sobě zpráva, symbolické gesto, pozvání, výzva. Klíče jsou mocné symboly, Watsoni. Naznačují tajemství, skryté komory, zakázané vědění. Někdo se rozhodl komunikovat se mnou prostřednictvím upraveného mosazného klíče s razítkem zámečníka, který je po smrti nejméně 6 let. To je buď šílenství, nebo smysl, a já se přikláním k tomu druhému. Vložil klíč do kapsy vesty a vrátil se ke svým vejcím s výrazem muže, který uložil záležitost do šuplíku k pozdějšímu zvážení a nebude jim rušen, dokud si to okolnosti nevyžádají. Tu ráno jsem na to už moc nemyslel. Měl jsem své pacienty na práci a klíč, jakkoliv podivný, se zdál být malou záhadou, maličkostí, která se občas vyplavila na práh 221B Baker Street jako naplavenina na břeh. Holmes dostával desítky takových sdělení každý měsíc. Hádanky od amatérských detektivů, zašifrované zprávy od obdivovatelů, občasné bláznivé dopisy tvrdící znalost skrytého pokladu nebo královského skandálu. Většinu z nich odmítl jediným pohledem. Předpokládal jsem, že klíč potká stejný osud. Mýlil jsem se. Klíč nebyl naplavenina. Byla to nit, pane, a když Holmes za ní zatáhl, celá tkanina monstrózního zločinu se začala odvíjet. Uplynuly 3 dny, než se klíč znovu prosadil. Holmes strávil ten interval svými obvyklými činnostmi, chemickými pokusy u bočního stolku, dlouhými hodinami čtení v křesle, krátkými a podrážděnými rozhovory s klienty, jejichž problémy považoval za nedostatečně zajímavé na to, aby si zasloužili jeho plnou pozornost. Klíč ležel na římse vedle kapesního nože a nezodpovězené korespondence a já jsem na něj zcela zapomněl. V neděli večer, když jsme seděli před ohněm po večeři, Holmes náhle sáhl po klíči a zvedl ho. Watsoni, byl jsem hlupák. Bylo to tak netypické přiznání, že jsem odložil sklenku z brandy a věnoval mu svou plnou pozornost. Ta značka, řekl, to písmeno M. Předpokládal jsem, že je to značka výrobce, razítko Marriott a synů. A taky, že je. Ale je to také něco víc. Byl jsem tak zaměřen na klíč jako fyzický předmět, že jsem zanedbal uvažovat o něm jako o součásti většího systému. Jakého systému? Systému klíčů. Všimněte si, tento klíč byl upraven. Dřík byl pilován tak, aby pasoval na jiný zámek, než pro který byl původně vyroben. To naznačuje záměr. Někdo ho úmyslně pozměnil. Ale proč upravovat starý klíč, když si můžete jednoduše nechat vyrobit nový? Odpověď musí znít, že na samotném klíči záleží. Nejen na jeho funkci, ale na jeho totožnosti, jeho původu, jeho historii. Otočil ho v prstech. Marriott a synové zavřeli svou dílnu v roce 1887. Předtím byli v podnikání téměř 50 let. Během té doby vyřízli tisíce klíčů pro stovky klientů. A jako mnoho renomovaných zámečníků vedli záznamy, účetní knihu, do které si poznamenali každý klíč, který vyrobili, zámek, pro který byl určen a klienta, který si ho objednal. Kde je ta kniha nyní? Pokračoval. To je otázka, kterou jsem si měl položit před 3 dny. Pokud kniha přežila uzavření podniku, může nám říci, pro jaký zámek byl tento klíč původně vyroben a pro koho. A to je, tuším, zpráva, kterou se dívka pokoušela doručit. Nejen klíč samotný, ale klíč ve spojení s jeho historií. Následujícího rána se Holmes vydal pátrat po Marriottově účetní knize. Doprovázel jsem ho, částečně ze zvědavosti a částečně proto, že se listopadové počasí zvrhlo tak, že má poradna v Paddingtonu pravděpodobně nepřilákala žádné pacienty a já dával přednost Holmesově společnosti před prázdnou čekárnou. Naše první návštěva byla na adrese na Pride Street, kde Marriott a synové působili. Obchod nyní zabíral obchodník s použitými knihami, zaprášené, rozlehlé zařízení, kterému předsedal muž jménem Foskett, který pohlížel na zákazníky s hlubokým podezřením a na knihy s něčím, co se blížilo náboženské oddanosti. Nevěděl nic o předchozím obyvateli, kromě jména na starém nápisu, které bylo stále slabě viditelné na zdivu nad dveřmi. Marriott, řekl a hleděl na nás skrz brýle tak tlusté, že jeho oči vypadaly jako vejce na měko. Ano, byl tu jednou jeden zámečník, ještě za mých časů.
Pronajal jsem si to v roce 1991 a věci předchozího nájemníka, jeho nářadí, jeho záznamy, to všechno zmizelo dávno před mým příchodem. Zkuste to s dcerou, bydlí někde v Marylebone. Myslím, že se o tom někdo zmiňoval. Dcera, opakoval Holmes a já viděl, jak se mu v očích rozsvítilo světlo poznání. Samozřejmě, zámečníkova dcera. Našli jsme ji po určitém pátrání v bytě nad kloboučnickým krámem na Welbeck Street. Jmenovala se Catherine Marriottová a byla to žena asi 45 let, hubená, s ostrými rysy, předčasně šedivými vlasy a očima pozoruhodně bledě modrýma, které působily dojmem, že vidí poněkud víc, než by si člověk přál. Přijala nás s únavou hraničící s nepřátelstvím a trvalo několik minut, než její Holmesova osobitá kombinace přímosti a šarmu přiměla snížit svou ostražitost natolik, aby mohla mluvit volně. Budete chtít slyšet o tom klíči, řekla. Nebyla to otázka. Holmes vytáhl klíč z kapsy a položil ho na stůl mezi ně. Poslala jste mi ho. Poslala jsem Rebeku, tu dívku, která ho doručila k mým dveřím. Mou neteř, Rebeku Holovou, dceru mé sestry. Nechtěla jsem přijít sama, protože jsem si nebyla jistá, že byste mě poslouchal. Lidé obecně ne v této věci. V čem přesně? Catherine Marriottová se podívala na klíč na stole, pak pohlédla na Holmese těma bledýma, pronikavýma očima a já měl znepokojivý pocit, že ho zvažuje, měří jeho charakter, jeho odhodlání, jeho schopnost uvěřit s přesností ne zcela nepodobnou jeho vlastní. Můj otec vyrobil 13 klíčů na podzim roku 1862, řekla. 13 stejných klíčů pro 13 stejných zámků na objednávku jediného klienta. Zaznamenali do své knihy jako sadu. 13 klíčů, páčkový vzor, pro pana J. Harrogate, S.Q., 44 Dorian Place, Bayswater. Byla to největší jednotlivá objednávka, jakou kdy dostal, a byl na ní hrdý. Použil svou nejlepší mosas a svůj nejjemnější řez. Původní šablony si uschoval v samostatné krabici, kterou označil číslem 13 a jménem klienta. A tento klíč je jedním z těch 13. Tento klíč je 13., poslední v sadě. A je jediný, který stále existuje, protože těch dalších 12 bylo zničeno spolu se zámky, do kterých pasovali, spolu se vším ostatním na 44 Dorian Place. Co se stalo na 44 Dorian Place? Catherine Marriottová neodpověděla hned. Vstala ze židle, přešla k malému psacímu stolu v rohu místnosti a otevřela zásuvku. Z ní vytáhla velký svazek potažený kůží, starý, těžký, potřísněný věkem a tím, co vypadalo jako strojní olej. Přinesla ho zpět ke stolu a položila ho s vahou, která naznačovala, že obsahuje víc než jen papír. Tohle je otcova účetní kniha, řekla. Každý klíč, který vyrobil od roku 1842 do roku 1886, každý zámek, každého klienta, každou adresu. Dal mi ji před smrtí, protože mi věřil, že ji udržím v bezpečí. A věřil mi, protože jsem byla jediná osoba, která věděla, co objevil o těch 13 klíčích a co ho mlčení stálo. Otevřela knihu na stránce poblíž středu. Záznam byl napsán drobným, pečlivým rukopisem, rukou řemeslníka, přesnou a neuspěchanou. 14. října 1862. 13 klíčů, páčkový vzor, mosas, nejkvalitnější. Pro pana J. Harrogate, S.Q., 44 Dorian Place, Bayswater. Účel, vnitřní dveře, soukromá rezidence. Klíče očíslovány 1 až 13, šablony uchovány, poplatek 3 guineje. Pod tímto záznamem, jiným inkoustem, připsáno později, jak se zdálo, a rukou, která byla méně jistá, byla slova. Bůh mi odpusť, co tyto klíče odemkly. Holmes si dodatek přečetl 3krát, pak knihu jemně zavřel, jako by člověk zavíral knihu svatou a podíval se na Catherine Marriottovou. Povězte mi o 44 Dorian Place. Nikdy jsem tam nebyla. Můj otec tam jednou šel v roce 1862 změřit zámky. Večer se vrátil domů a moje matka řekla, že vypadal, jako by viděl něco, co ho vyděsilo, ale nechtěl o tom mluvit. Vyrobil klíče, dodal je, vyzvedl si svůj honorář a už se nikdy nevrátil. Ale o léta později, bylo mi 17, a on už byl nemocný MPMem, který ho zabil, mi řekl, co viděl. Že dům měl 13 místností v horním patře. Ne ložnice, ne pracovny, žádný běžný obytný prostor.
13 malých stejných místností, každé s těžkými dveřmi a každé se zámkem, ke kterému byl můj otec pověřen vyříznout klíč. Dveře se zamykaly pouze zvenčí. V místnostech nebyla žádná okna, nebo spíš byla okna zazděná. Můj otec viděl čerstvou maltu. A uvnitř každé místnosti nebylo nic než úzké lůžko, vědro a kroužek připevněný ke zdi. Nastalo ticho, které tlačí na ušní bubínky. Slyšel jsem tikot hodin na římse, slabý šustivý zvuk dopravy na ulici dole a pravidelný tlukot vlastního srdce. Cely, řekl jsem. Ano, doktore Watsone, cely. 13 z nich v soukromém domě v Bayswateru. Holmes se nepohnul. Jeho tvář byla maskou intenzivní koncentrace. Každá schopnost obrácena dovnitř k informacím, které právě obdržel. Když promluvil, jeho hlas byl pečlivě modulovaný, zbavený emocí, zredukovaný na své funkční základy. Váš otec vyrobil klíče a nic neřekl. Můj otec byl řemeslník, pane Holmesi. Měl manželku a 3 děti a živnost, která závisela na dobré vůli jeho klientů. Říkal si, že proto musí být nevinné vysvětlení, že pan Harrogate je možná výstřední, nebo že místnosti byly určeny pro skladování, nebo pro nějaký účel, který byl neobvyklý, ale ne zlověstný. Říkal si to a téměř tomu uvěřil, ale ne zcela. Ne natolik, aby po zbytek života snadno usínal. A Harrogate, co o něm víte? Jen to, co mi řekl otec. Byl to gentleman, dobře mluvil, dobře se oblékal, asi 50letý v roce 1862. Platil promptně a nijak se nesnažil zakrýt povahu místností. Můj otec říkal, že to bylo, jako by Harrogate na nich neviděl nic neobvyklého, nebo spíš, jako by byl natolik přesvědčen o své vlastní bezúhonnosti, že ho možnost kritiky prostě nenapadla. A 44 Dorian Place, co se s ním stalo? Vyhořel do základů v roce 1874. Požár, který noviny připsali úniku plynu. Dům byl zcela zničen a z trosek byly vyproštěny 2 těla. Oba sluhové. Harrogate sám nebyl přítomen. Po požáru bylo místo vyklizeno a postaven nový dům. Pokud vím, záležitost nebyla nikdy vyšetřována nad rámec ohledání, které vrátilo verdikt o neúmyslném usmrcení. Požár, který zničí dům obsahující 13 zamčených cel, zamumlal Holmes. Jak mimořádně výhodné. To si myslel i můj otec a proto si nechal ten 13. klíč. Dal Harrogateovi 12 a ponechal si poslední, šablonu, originál, ze kterého byly ostatní skopírovány ve své dílně. Po požáru ho upravil, zapiloval dřík tak, že už nepasoval na původní zámky. Říkal, že to bylo proto, že nechtěl, aby byl už k ničemu. Ale já si myslím, že pravda je, že si ho nechal jako důkaz, že místnosti existovaly. Protože bez klíče a záznamu v knize nezbylo nic. Dům byl pryč, zámky byly pryč, dveře byly pryč, zbyl jen klíč. A Harrogate zmizel. Po požáru prostě zmizel. Můj otec ho už nikdy neviděl. Nikdo, pokud vím, už nikdy neviděl. Holmes vstal a šel k oknu. Stál tam chvíli a díval se do šedé listopadové ulice s rukama sepnutýma za zády, jeho silueta ostrá a hranatá proti bledému světlu. Když se otočil, jeho výraz se změnil. Analytický odstup nahradil něco tvrdšího a cílevědomějšího. Pohled psa, který zachytil stopu. Slečno Mariotová, proč jste mi poslala tento klíč teď? Váš otec zemřel před lety. Tento příběh znáte celá desetiletí. Co se změnilo? Catherine Mariotové, jejíž vyrovnanost se během rozhovoru obdivuhodně udržela, nyní poprvé popsala trhlina. Stiskla rty a odvrátila se. A když promluvila znovu, její hlas byl nižší, napjatější, napjatý napětím, které už nemohla zcela skrýt. Protože před 3 týdny šla má neteř Rebecca Bayswaterem a viděla muže vcházet do domu na Dorian Place. Ne do čísla 44. Nový dům postavený na tom místě je číslo 46, ale do domu vedle, číslo 42. A ten muž byl starý, velmi starý, ale poznala ho z fotografie, kterou si můj otec nechal.
Byl to Harrogate, pane Holmesi. Nebo ne-li Harrogate sám, pak někdo, kdo mu podobou je tak přesný, že to nemůže být náhoda. Fotografie? Váš otec měl fotografii Harrogata? Pořídil ji bez Harrogatova vědomí, ten den, kdy navštívil dům, aby provedl měření. Můj otec vlastnil jeden z těch malých detektivních fotoaparátů. Tehdy to byla novinka a on měl rád novinky. Vyfotografoval dům a na popud také klienta. Bylo to narušení soukromí a nebyl na to hrdý, ale v pozdějších letech byl rád, že to udělal. Tu fotografii bych velmi rád viděl. Sáhla znovu do zásuvky a vytáhla malou, vybledlou daguerreotypii v koženém pouzdře. Obrázek byl zrnitý a mírně rozmazaný, jako všechny takové rané fotografie, ale ukazoval muže stojícího na schodech domu. Byl vysoký, vzpřímený, oblečený do froxkového kabátu a cylindru s těžkými kotletami a tváří výrazné autority. Silná čelist, vysoké čelo a oči, které hleděly z fotografie s přímostí, která byla téměř konfrontační. A Rebecca viděla tohoto muže nebo jeho dvojníka před 3 týdny, byla si tím jistá. Věk byl špatný samozřejmě. Tato fotografie byla pořízena před více než 30 lety a muž, kterého viděla, vypadal na 80. Ale ta tvář, to chování, způsob, jakým stál, řekla, že to bylo nezaměnitelné. Holmes dlouho studoval fotografii. Pak ji položil na stůl vedle klíče a účetní knihy a ty 3 předměty tam ležely spolu. Klíč, kniha a obraz jako prvky skládačky čekající na sestavení. Slečno Mariotová, řekl, budu tuto záležitost vyšetřovat. Dávám vám na to své slovo, ale musím vás požádat o trpělivost a především o mlčení. Pokud je na 42 Dorian Place něco, co souvisí s historií jeho souseda, pak zúčastnění lidé již prokázali ochotu zničit důkazy a možná i životy, aby ochránili své tajemství. Vy a Rebecca nesmíte podniknout žádné další kroky, žádné další dotazy a nesmíte o tom s nikým mluvit. Je to jasné? Dokonale, pane Holmesi. Dobře, Watsone, máme práci. Dorian Place v Bayswateru bylo tiché, nenápadné půlkruhové náměstí řadových domů, postavených v 50. letech 19. století. Ten typ ulice, který existuje v každé prosperující londýnské čtvrti, k nerozeznání od svých sousedů. Domov pro rodiny, jejichž životy probíhají za zataženými závěsy v atmosféře tlumené, neúprosné solidnosti. Domy byly jednotného designu, 4 patra bledých cihel s železným zábradlím a malými předzahrádkami, které toužily po upravenosti, aniž by jí zcela dosahovaly. Číslo 46, dům postavený na místě starého čísla 44, obýval advokát a jeho rodina. Zjistili jsme to během několika minut po příjezdu jednoduchým přečtením mosazné destičky u dveří. Číslo 42, dům, který identifikovala Catherine Marriotové neteř, stál nalevo od něj. Navenek byl k nerozeznání od svých sousedů, ale byly tam detaily, kterých si Holmes všiml a které, jakmile je ukázal, jsem nemohl přehlédnout. Závěsy, řekl, když jsme stáli na protějším chodníku a předstírali, že studujeme pouliční mapu jako 2 ztracení turisté. Každý druhý dům v tomto půlkruhu má ve frontálních oknech síťkové záclony nebo krajky. Číslo 42 má těžké drapérie, zatažené, dokonce i v horních patrech, dokonce i během dne. Předzahrádka je udržovaná, ale ne pečovaná. Živý plot je mechanicky sestříhaný, ale nejsou tam žádné květiny, žádné osobní doteky. A podívejte se na komín. Podíval jsem se. Komín čísla 42 produkoval tenký, ale stálý proužek kouře. V listopadu nic neobvyklého. Kromě toho, jak Holmes poznamenal, kouř vycházel z komína, který zřejmě sloužil horním patrům, nikoli místnostem v přízemí, kde se během dne obvykle zatápělo. Někdo nahoře něco pálí, řekl Holmes. Nebo někdo nahoře potřebuje teplo. Nebo obojí. Opravdu, nebo obojí. Ten den jsme k domu nepřistoupili. Holmes strávil odpoledne sérií návštěv u místních obchodníků, realitních agentů a bayswaterské pobočky metropolitní policie. Návštěv, které podnikl sám, zatímco mě nechal v čajovně na Queensway s instrukcemi, abych jedl koláčky a vypadal nenápadně.
Vrátil se v 16 hodin s chladným nosem, bystrýma očima a zápisníkem plným informací. Číslo 42, Dorian Place, řekl, usadil se do křesla naproti mně a objednal si konvici Darjeelingu. Je po poslední 12 let obýváno gentlemanem jménem John Henry Gaunt. Sousedé ho popisují jako staršího, samotářského a dokonale zdvořilého při těch vzácných příležitostech, kdy je viděn, což je téměř nikdy. Nemá žádnou známou rodinu. Zaměstnává 2 sluhy, hospodyní jménem paní Priceová, která nakupuje a vede domácnost, a muže s nejistým označením ani ne tak komorníka, ani ne tak sluhu jménem Selkirk. Selkirk je velký, mlčenlivý a údajně nepřátelský. Byl viděn, jak vynáší krabice z domu v podivných hodinách. Nikdo si nevzpomíná, že by viděl někoho jiného vcházet nebo odcházet z tohoto pozemku. Samotář se 2 sluhy a zataženými závěsy. To je neobvyklé, ale ne kriminální. Souhlasím, ale vezměte v úvahu toto. Realitní agent, který před 12 lety vyřizoval pronájem, mi řekl, že pan Gaunt měl velmi specifické požadavky na nemovitost. Trval na domě s velkým počtem místností v horních patrech. Ptal se na podrobné otázky ohledně tloušťky zdí, zvukotěsných vlastností konstrukce a přítomnosti či nepřítomnosti spojovacích chodeb k sousedním nemovitostem. A zaplatil 6 měsíců nájmu předem v hotovosti bez vyjednávání. To je více než podezřelé. Je toho víc. Basewaterská policie nemá žádný spis na Johna Henryho Gaunta. Žádné stížnosti, žádná hlášení, nic. Ale když jsem ho popsal seržantovi na služebně a zeptal se, zda adresa někdy přitáhla pozornost, ten muž zaváhal. Řekl, a cituji ho přímo, mluvilo se o tom, pane, nic oficiálního, jen řeči mezi sousedy. Podivné zvuky v noci. Jednou ženský hlas, jako by volal o pomoc. Ale když jsme poslali strážníka, všechno bylo tiché a hospodyně řekla, že v domě žádná žena není. Neměli jsme důvod v tom pokračovat. Zvuky v noci, ženský hlas. Ano, Watsone, a nyní zvažte časovou osu. Dům na 44 Dorian Place, dům s 13 zamčenými celami, vyhořel v roce 1874. Jeho majitel Harrogate zmizel. O 7 let později, v roce 1881, si muž jménem Gaunt pronajímá číslo 42, dům bezprostředně vedle místa původního domu a specifikuje požadavky, které nápadně odpovídají druhu úprav, jež byly provedeny na čísle 44. A Catherine Marriotové neteř vidí muže vcházet do čísla 42, který se přesně podobá fotografii Harrogata pořízené o 30 let dříve. Myslíte si, že Gaunt je Harrogate? Myslím si, že je to hypotéza, která vyžaduje vyšetřování. A myslím si, že cokoliv se dělo uvnitř těch 13 místností v roce 1862, se možná stále děje v jiném domě pod jiným jménem, ale se stejným strašlivým účelem. Koláček v mé ruce docela vychladl, položil jsem ho. Holmesi, pokud máte pravdu, pokud jsou v tom domě uvězněni lidé, pak je každá hodina prodlení neomluvitelná. Jsem si toho vědom, Watsone, ale nemůžeme prostě zaklepat na dveře a požadovat prohlídku pozemku. Nemáme žádný zatykač, žádný důkaz, který by přesvědčil soudce a nic kromě nepřímých souvislostí a 30 let starého klíče. Pokud je Gaunt Harrogate, přežil tak dlouho, protože je opatrný. Předčasný krok by ho varoval a pokud už jednou zničil důkazy, spálil celý dům do základů, neváhal by to udělat znovu. Co tedy uděláme? Budeme pozorovat, shromáždíme důkazy a najdeme způsob, jak se dostat do toho domu. Holmesovo sledování 42 Dorian Place trvalo téměř 2 týdny. Během nichž zaměstnával rotující členy své sítě Baker Street Irregulars. Tu síť pouličních dětí, jejichž bystré oči a nenápadný vzhled z nich dělali ideální prostředky pro ten druh trpělivého, nerušeného pozorování, které bylo zapotřebí. Strávil také několik večerů sám v převleku, jako lampář, telegrafní poslíček a při jedné nezapomenutelné příležitosti jako starší kněz vybírající peníze pro misijní společnost, což byla role vyžadující schrbené držení těla a chvějící se hlas, který udržel po 3 hodiny bez jediného zakolísání.
Informace shromážděné během tohoto období byly útržkovité, ale naznačující. Domácnost v čísle 42 fungovala podle přísného režimu. Paní Priceová odcházela z domu každé ráno v 8 nakoupit a vracela se do 10. Znovu odcházela v 13 hodin a byla pryč přesně 90 minut. To byly její jediné výstupy. Selkirk byl viděn méně často. Objevil se jednou nebo dvakrát týdně, vždy večer, vždy nesl něco, krabici, tašku, zabalený balík a vždy se vrátil do hodiny. Gaunt sám nebyl nikdy viděn vůbec. Během celých 2 týdnů pozorování nevstoupil do domu ani z něj nevyšel žádný jiný člověk. Domácnost o 3 lidech, přemítal Holmes. A přitom dodávky uhlí naznačují vytápění nejméně 6 místností. Nákupy potravin, jak je hlášeno, když Irregulars pozorovali paní Priceovou v obchodech, zahrnují množství chleba, mléka a základních zásob, které jsou podstatně větší, než by 3 lidé potřebovali. Někdo jiný je v tom domě vocne. Někdo, kdo není nikdy viděn. Byla to paní Priceová, kdo nám poskytl cestu dovnitř, i když ne způsobem, který by kdokoliv z nás očekával. V úterý 3. týdne se Holmes vrátil na Baker Street pozdě odpoledne s výrazem sotva zadržovaného vzrušení. Paní Priceová má tajemství, oznámil, hodil kabát přes oporu křesla a klesl do svého křesla. Nebo spíš, paní Priceová má neřest. A kde je neřest, tam je páka. Jaká neřest? Gin. Ta dobrá paní denně navštěvuje hostinec na Bishop's Road, The Lamp and Flag, kde skonzumuje, podle barmana, s nímž jsem dal řeč u sklenice hořkého piva, 2 velké džiny a porci portského. Každý den, bez výjimky, mezi 13. a 14. hodinou sedí ve stejném rohu, pije sama, s nikým nemluví a odchází přesně na čas. Hospodyně, která pije uprostřed dne, to není neobvyklé. Není, ale říká nám to něco důležitého o domácnosti, které slouží. Žena, která pije sama ve stejné hospodě ve stejnou dobu každý den, je žena pod tlakem. Samoléčí se. A žena pod tlakem může být za správných okolností přesvědčena, aby mluvila. Ty správné okolnosti, jak si je Holmes představoval, zahrnovaly mě. Se mnou nebude mluvit, řekl. Jsem příliš nápadný, příliš intenzivní, příliš zjevně v pronásledování něčeho. Ale ty, Watsone, máš vlastnost, které jsem vždy záviděl a nikdy jsem ji nebyl schopen replikovat. Lidi uklidňuješ. Tvůj obličej je poctivý, tvé vystupování je jemné a vyzařuješ z tebe základní slušnost, která odzbrojí i tu nejopatrnější duši. Potřebuji, abys zítra odpoledne šel do The Lamp and Flag a seznámil se s paní Priceovou. A co jí mám říct? Nic konkrétního. Buď sám sebou, buď laskavý. Buď doktor, který má zrovna klidný drink ve stejné hospodě. Nech konverzaci plynout přirozeně. Pokud nese břemeno, a já věřím, že ano, bude se nakonec snažit složit je. Jen tam musíš být, až to udělá. S tímto úkolem jsem se cítil mnohem pohodlněji, než s utajenou prací na St. Ambrose v předchozím případě. Nebylo na tom nic klamavého, sedět v hospodě a mluvit se ženou. Pokud se mi rozhodla svěřit, bylo to její rozhodnutí. Já jen vytvářel příležitost. The Lamp and Flag byl skromný podnik, čistý, tichý, dostatečně slušný na to, aby v něm žena pila sama, aniž by přitahovala pozornost, ale ne tak módní, aby ho navštěvoval někdo, kdo by znal jejího zaměstnavatele. Dorazil jsem ve 12, objednal si půl pinty světlého piva a usadil se v rohu s novinami. Paní Priceová dorazila v 13:05, jak bylo předpovězeno. Byla to žena kolem 50 let, statná, šedovlasá, s tváří, která byla kdysi hezká a nyní byla jen ošoupána. Měla vzhled ženy, která celý svůj život tvrdě pracovala a neměla co ukázat, kromě oblečení na zádech a schopnosti snášet. Objednala si gin u baru, odnesla ho do svého obvyklého rohu, který byl výhodně vedle mého, a posadila se s těžkým, vděčným povzdechem člověka, který odkládá tíhu, již nesl příliš dlouho. Čekal jsem. Pil své pivo, četl své noviny. Nepokusil jsem se s ní navázat kontakt. 3. den ke mně promluvila první. Je to dnešní telegraf? Zeptala se a kývla na mé noviny. Nedokončil jste ho náhodou? Vůbec ne, prosím.
Předal jsem jí ho a ona s kývnutím poděkování přijala. Prohodili jsme pár slov o počasí, té univerzální anglické měně konverzace a pak jsme upadli do příjemného ticha, které bylo, jak jsem doufal, začátkem něčeho. Během následujícího týdne se naše známost po malých krůčcích prohlubovala. Dozvěděl jsem se, že se jmenuje Edith, že je vdova a že byla ve službě celý svůj dospělý život. Dozvěděla se, že jsem doktor, použil jsem své skutečné jméno, protože jsem neviděl důvod to tajit, a že jsem mezi zakázkami. Byla ostražitá, ale ne nepřátelská, podezíravá, ale ne nepřátelská, a viděl jsem v jejich očích osamělost tak hlubokou a tak navyklou, že pravděpodobně přestala rozeznávat, co to je, jako něco jiného než normální stav své existence. 9. den vypila svůj gin rychleji než obvykle. Její ruce nebyly klidné. Pod očima měla stíny, které tam předchozí den nebyly. Jste úplně v pořádku, paní Priceová? Zeptala jsem se. Odpusťte, zvyk z povolání. Vypadáte, jako byste nespala. Podívala se na mě dlouhým pohledem. Její ústa se otevřela, zavřela, znovu otevřela a pak řekla hlasem tak tichým, že jsem se musel naklonit, abych slyšel. Doktore Watsone, když vám něco řeknu, něco hrozného, slíbíte mi, že za to nebudu potrestána? Cítil jsem, jak se pode mnou země hýbe. Paní Priceová, jsem doktor. Pokud mi něco řeknete? Ne v důvěře, přerušila mě. Nechci důvěru. Chci, aby to někdo věděl. Už to nemůžu nést sama, doktore. Už nemůžu. A tam, v rohu hostince v Bayswateru, u sklenky džinu a zbytků mé půlpinty světlého piva, mi Edith Priceová vyprávěla o domě na Dorian Place. Nebudu reprodukovat vyprávění paní Priceové jejími vlastními slovy, protože bylo předneseno váhavě, s mnoha pauzami a odbočkami a návraty k bodům, které jí zmínila, způsobem člověka, který o věci nikdy nemluvil a neví, jak vyprávění uspořádat. Místo toho shrnu, co mi řekla a co Holmes a já později ověřili nezávislým vyšetřováním. John Henry Gaunt, pokud to bylo jeho skutečné jméno, zaměstnal Edith Priceovou jako svou hospodyni před 12 lety, krátce poté, co si pronajal 42 Dorian Place. Podmínky zaměstnání byly neobvyklé. Plat byl štědrý, mnohem vyšší, než by hospodyně s jejími zkušenostmi mohla očekávat. Na oplátku se od ní požadovalo, aby bydlela jinde, ne v domě, omezila své povinnosti na přízemí a kuchyň a nekladla žádné otázky o horních patrech domu. Bylo jí řečeno, že pan Gaunt je učenec samotářských zvyků, který vyžaduje absolutní soukromí pro svou práci a že Selkirk, sluha, se stará o vše, co souvisí s horními patry. První rok toto uspořádání přijala bez otázek. Práce byla lehká, plat dobrý a pokud byl její zaměstnavatel výstřední, sloužila už u výstředních zaměstnavatelů. Gaunta vídala zřídka, držel se ve svých pokojích a jídlo mu na tácu vynášela Selkirk. Ale když ho potkala, byl zdvořilý, dokonce uctivý, odtažitým, zaujatým způsobem. Ale slyšela věci, zvuky zhora, kroky. Ne jedny, ale několik. Skřípání podlahových prken, škrábání nábytku a občas hlasy. Ne Gauntův hlas, ne Selkirkův, jiné hlasy. Tlumené, nezřetelné, ale nepochybně přítomné. A jednou, vzpomínala na datum přesně, protože to byl štědrý večer a ten zvuk jí připadal obzvláště krutý, zvuk plačící ženy. Postavila se Selkirkovi. Řekl jí svým plochým, nepřátelským způsobem, že pan Gaunt chová ptáky, exotické ptáky v klecích a že zvuky, které slyší, jsou ptáci a nic víc. Byla to lež tak průhledná, že urážela její inteligenci a věděla, co to je. Ale plat byl dobrý a ona neměla rodinu a místa v jejím věku se nescháněla snadno a tak tu lež spolkla a vrátila se do své kuchyně a velmi se snažila nemyslet na to, co se děje nad její hlavou. Tato strategie jí vydržela 11 let. Vydržela jí skrz zvuky, které se naučila neslyšet, skrz Selkirkovy krabice a balíky nošené dovnitř po divných hodinách, skrz množství jídla, které připravovala a o kterém věděla, že ho 3 lidé neskonzumují. Vydržela jí skrz noci, kdy ležela ve svém pronajatém pokoji a zírala na strop a myslela na tu ženu plačící na štědrý večer. A pak před 3 týdny se to zlomilo. Přišla do domu brzy, v 7:30, místo své obvyklé 7:30,
protože si zapomněla brýle na čtení předchozího večera a potřebovala je na svou nedělní noviny. Vstoupila kuchyňskými dveřmi, od kterých měla klíč, a procházela chodbou do salonku, kde nechala brýle, když uslyšela zvuk stočitého schodiště nad sebou. Podívala se nahoru a na odpočívadle, viditelném skrz zábradlí, uviděla dívku. Mladou dívku, asi 15, možná 16 let, v bílé noční košili, která byla ušpiněná a roztrhaná, bosou, hubenou, zoufale, šokujícím způsobem hubenou, s pažemi jako klacky a obličejem plným propadlých tváří a obrovských očí. Dívka stála na odpočívadle, mírně se kymácela, jako by vyšla z jedné z místností nahoře a došla ke schodům, než jí došly síly. Jejich oči se setkaly. Dívka otevřela ústa, jako by chtěla promluvit, a pak se za ní objevil Selkirk. Popadli ji za paži a odtáhli ji zpět z dohledu a dveře zabouchly. Pak bylo ticho. Paní Priceová stála na chodbě, nevěděla jak dlouho. Pak si vzala brýle, vyšla z domu a šla domů, kde si v 8 hodin ráno nalila sklenku džinu a nepřestala se třást až do poledne. Měla jsem jít na policii, řekla, a její hlas byl syrový sebenenávistí, kterou bylo bolestné vidět. Já to vím to 3 týdny, ale bála jsem se, doktore. Bála jsem se Selkirka, bála jsem se, že přijdu o místo, bála jsem se, co by mi řekli. Měla jsem to udělat už před lety, když ty zvuky začaly. Přitlačila si ruku na oči. Co je to za ženu, která slyší někoho plakat a nic neudělá? Co je to za ženu, která krmí lidi, které nikdy neviděla a nezeptá se, kdo jsou? Natáhl jsem se přes stůl a vzal její druhou ruku. Paní Priceová, říkáte mi to teď, na tom záleží. Můžete jim pomoci? Může jim někdo pomoci? Ano, řekl jsem a myslel jsem to každým vláknem své bytosti. Někdo může. Šel jsem přímo z The Lamp and Flag na Baker Street, kde jsem Holmesovi vylíčil vše, co mi paní Priceová řekla. Poslouchal bez přerušení a když jsem skončil, udělal něco, co jsem u něj viděl zřídka. Zavřel oči a zůstal dokonale nehybný téměř celou minutu. Jako by tu informaci nejen vstřebával do své mysli, ale do nějaké hlubší části sebe sama, která potřebovala čas na zpracování toho, co přijala. Pak otevřel oči a řekl: Jdeme dnes v noci. Dnes v noci? Neměli bychom se poradit s Lestrádem, sehnat zatykač? Zatykač vyžaduje soudce a soudce vyžaduje důkazy, které odolají právnímu zkoumání. Svědectví hospodyně, která byla spoluviníkem na zakrývání zločinů, které nyní ohlašuje, samo o sobě nestačí. Pokud půjdeme oficiální cestou, Gaunt bude mít dny, možná týdny na to, aby přesunul nebo zničil cokoliv a kohokoliv, kdo je v tom domě. Nemůžeme si dovolit ten odklad. Co tedy navrhujete? Navrhuji, abychom se já, ty a 3 z nejspolehlivějších mužů, které mohu sehnat, dostavili na 42 Dorian Place o půlnoci a vnikli násilím dovnitř. Pokud najdeme to, co věřím, že najdeme, žádný soudce v Anglii nebude zpochybňovat naše metody. A pokud nenajdeme nic, pak důsledky padnou na mou hlavu. A pouze na mou. Neodporoval jsem. Obraz dívky na odpočívadle, hubené, bosé, vyděšené, byl vypálen do mé mysli stejně jistě, jako bych ji viděl na vlastní oči. A každá minuta prodlení mi připadala jako osobní selhání. Holmes strávil zbývající odpoledne přípravami s účinností, která byla téměř vojenská. Poslal vzkaz Lestrádovi, nežádal o svolení, ale informoval ho o tom, co je plánováno, a navrhl, aby měl policejní vůz a několik strážníků v pohotovosti na určeném místě, protože by jich mohlo být zapotřebí před úsvitem. Najal 3 muže do naší skupiny. Vysloužilého vojáka jménem Barrow, kterého už dříve používal pro záležitosti vyžadující fyzickou odvahu, a 2 z Baker Street Irregulars, Wigginse a mladého muže jménem Tate, kteří byli dost staří a dost drsní na to, aby byli užiteční. V 11 jsme se sešli na Baker Street. Holmes byl oblečen do tmavých šatů a bylo kolem něj cítit vzduch napjaté energie, kterou jsem už u něj viděl a která vždy předcházela akci. Nosil v kapse kabátu nabitý revolver, já nesl svůj. Pánové, řekl,
To, co se chystáme udělat, je v přísně právním smyslu trestný čin. Chystáme se násilně vniknout do soukromého obydlí bez zatykače. Pokud se mýlím v tom, co tam najdeme, budeme čelit stíhání a já přijmu plnou odpovědnost. Pokud mám pravdu, zachráníme životy. Věřím, že mám pravdu, ale chci, aby každý z vás rozuměl riziku a učinil své vlastní rozhodnutí. Nikdo neodešel. Na Dorian Place jsme dorazili o 20 minut po půlnoci. Ulice byla prázdná, domy tmavé. Číslo 42 neukazovalo v žádném okně světla. Těžké drapérie byly jako vždy zataženy. Holmes nás vedl dozadu k domu úzkou uličkou, která vedla za terasou, a do zadní zahrádky jsme vstoupili brankou, kterou Wiggins otevřel s dovedností, jež svědčila o značné praxi. Kuchyňské dveře byly zamčené, ale zámek byl průměrné kvality a Holmes ho měl otevřený během minuty. Vstoupili jsme v tichosti. 5 mužů, pohybujících se temnou kuchyní s kontrolovaným klidem lidí, kteří chápou, že hluk je nepřítel. Interiér domu, pokud jsem mohl vidět při světle Holmesovy temné lucerny, byl obyčejný. Kuchyně, umývárna, chodba. Nic neobvyklého. Nic, co by naznačovalo, že toto je cokoliv jiného než slušný domov samotářského gentlemana. A pak jsme vystoupali po schodech. První patro bylo stejně nenápadné jako přízemí. Obývací pokoj, jídelna, malá pracovna. Ale na vrcholu druhého schodiště se charakter domu zcela změnil. Odpočívadlo bylo holé, žádný koberec, žádné obrazy, žádný nábytek. Stěny byly z nenatřené omítky. Vzduch byl těsný a teplý a nesl pach, který jsem okamžitě poznal. Pach lidského obývání v těsných prostorách. Neumytá těla, staré jídlo a něco jiného pod tím. Něco léčivého, snad chloralhydrát nebo laudanum. A byly tam dveře. Podél chodby, která se táhla po celé délce horního patra, v pravidelných rozestupech byly dveře. Těžké dubové dveře, každé opatřené pevným zámkem a posuvným panelem ve výši očí, který se dal otevřít pouze zvenčí. Napočítal jsem je, bylo jich 6. Holmes zkusil první dveře, byly zamčené. Poklekl, prozkoumal zámek lupou a pak vytáhl sadu nástrojů. Zámek povolil a dveře se otevřely. Místnost za nimi byla malá, možná 8 stop na 10 stop. Okno bylo zevnitř zabedněné. Úzké lůžko stálo u jedné zdi a na něm ležela postava. Žena stočená na boku, spící nebo v bezvědomí. Byla hubená až k vyhublosti, oblečená do ušpiněné noční košile a na zápěstí měla stopy po poutech, která byla nedávno odstraněna. V rohu stálo vědro. Talíř se zbytky chleba a sýra ležel na podlaze vedle lůžka. Šel jsem k ní. Její puls byl pomalý, zornice stažené. Byla zdrogovaná, téměř jistě chloralem. Ta sladká vůně byla silná na jejím dechu. Watson, zavolal Holmes z chodby. Je naživu. Zdrogovaná, podvyživená, ale naživu. Je tu dalších 5 dveří. Otevřeli jsme je všechny. Za každými jsme našli totéž. Malou holou místnost, lůžko, vědro a lidskou bytost. 5 žen a 1 dívku. Tu dívku, kterou paní Priceová viděla na odpočívadle, které nemohlo být víc než 16 let a kterou, když ji Barrow zvedl z lůžka, vážila tak málo, že ji nesl tak snadno, jako by muž nesl dítě. 6 místností, 6 vězňů v domě v Bayswateru, v srdci civilizovaného Londýna, méně než míli od nádhery Hyde Parku a slušného ruchu Queensway. Na konci chodby byla 7. místnost. Byla větší než ostatní, zařízená jako pracovna, a právě tam jsme našli Gaunta. Seděl za stolem, zcela nehybný, zcela vyrovnaný, jako by nás očekával. Byl velmi starý, nejméně 80, možná starší, ale jeho postava byla neohnutá a jeho oči, když se setkali s našimi, byly ostré a jasné a zcela bez strachu. Měl na sobě župan z tmavě červeného hedvábí a jeho bílé vlasy byly úledně učesány a vypadal jako všechen svět, jako významný starší gentleman, který byl vyrušen při svém večerním čtení a je mírně naštvaný tím vyrušením. Pane Sherlocku Holmesi, řekl. Jeho hlas byl tenký, ale stabilní. Přemýšlel jsem, kdy přijdete. Selkirk nebyl k nalezení. Jak jsme se později dozvěděli, uprchl z domu střešním oknem na střechu, když nás slyšel na schodech dole.
Chytili ho Lestrádovi muži o 3 ulice dál, jak se snažil zastavit fiakr. Holmes stál ve dveřích pracovny s revolverem v ruce, ačkoliv si nemyslím, že ho měl v úmyslu použít, a pozoroval starého muže za stolem s výrazem, který jsem na jeho tváři nikdy předtím neviděl a doufám, že už nikdy neuvidím. Nebyl to hněv, i když hněv byl jeho součástí. Nebyl to odpor, i když odpor tam byl také. Bylo to něco hlubšího a zásadnějšího. Pohled muže, který právě potvrdil podezření tak hrozné, že v polovině doufal, že se mýlí. Harrogate, řekl Holmes. Starý muž sklonil hlavu. To jméno jsem nepoužil 20 let, ale ano. Dům na Dorian Place, těch 13 místností, to byl začátek. Začátek mého životního díla, pane Holmesi, i když nečekám, že to tak uvidíte. Vašeho životního díla. Holmesův hlas byl dokonale plochý. Povězte mi tedy, co je vaším životním dílem. A Gaunt Harrogate mu to řekl klidně, metodicky, bez studu nebo váhání, jako by popisoval program akademického výzkumu spíše než desetiletí systematického věznění a zneužívání. Vysvětlil, co dělal v domech na Dorian Place. Nebudu zaznamenávat jeho vysvětlení v plném znění. Některé věci je lepší nechat ve stínech, z nichž vyšly. A podrobnosti Harrogateovy zvrhlosti nejsou něco, co bych si přál zachovat pro potomstvo. Stačí říci, že věřil s absolutním, neotřesitelným přesvědčením skutečně duševně chorého, že provádí jakýsi vědecký výzkum podstaty lidské odolnosti. Na své vězně pohlížel ne jako na lidi, ale jako na subjekty. A utrpení, které jim působil, v jeho mysli nebylo krutostí, ale metodologií. Dělal to více než 40 let. Těch 13 místností bylo jeho první zařízení. Když riziko odhalení rostlo, dům i s důkazy spálil, počkal 7 let a začal znovu vedle pod novým jménem. Ženy, které věznil, byly vybrány z okrajů společnosti. Uprchlice, imigrantky, zničené, zoufalé, lidé, jejich zmizení by nepřitáhlo pozornost a jejichž nepřítomnost by nikdo neoplakával. Mluvil asi 10 minut. Holmes poslouchal v tichosti. Když starý muž skončil, Holmes chvíli nic neříkal. Pak se otočil k Barrowovi a řekl hlasem, který byl tichý a velmi kontrolovaný. Odveďte ho dolů, dejte ho Lestrádovi. A to bylo vše. Soud s Johnem Henrym Harrogatem, jeho pravá totožnost byla nakonec zjištěna pomocí vojenských záznamů z 50. let 19. století, se konal v Old Bailey v březnu 1894 a byl podle všech měřítek jedním z nejsenzačnějších soudních řízení desetiletí. Veřejná galerie byla plná při každém zasedání a noviny věnovaly stránky svědectvím, důkazům a konečnému verdiktu, který zněl vinen ve všech bodech obžaloby. Byl odsouzen k smrti. Selkirk, který se ukázal být bývalým armádním seržantem jménem George Cardy z historií násilných trestných činů, byl odsouzen jako spolupachatel k 20 letům těžkých prací. 6 žen, zachráněných z 42 Dorian Place, bylo svěřeno do péče charitativní instituce v Hampsteadu, kde se jim dostalo lékařského ošetření a postupem času určité míry rehabilitace. Nejmladší, dívka, kterou paní Priceová viděla na odpočívadle, byla po 14 měsících nepřítomnosti znovu shledána se svou rodinou v Bethnal Green. Ošetřoval jsem několik žen sám v týdnech po záchraně a jejich fyzický stav sám o sobě stačil k rozptýlení jakýchkoliv pochybností o závažnosti toho, co jim bylo učiněno. Psychologická daň byla něco, k čemu jsem neměl kvalifikaci posoudit, i když její hloubka byla zřejmá z prázdných pohledů, zleknutí při náhlých pohybech a neschopnosti v každém případě spát bez světla hořícího u postele. Paní Priceová byla předvolána jako svědkyně u soudu. Svědčila pravdivě a úplně a když se obhajoba pokusila vykreslit jí jako dobrovolnou účastnici zločinu Harrogata, soudce zasáhl s neobvyklou ostrostí a poučil porotu, aby rozlišovala mezi ženou, která zavírala oči ze strachu, a ženou, která se účastnila s úmyslem. Nebyly proti ní vzneseny žádné obvinění. Holmesovo svědectví trvalo celý den. Popisoval vyšetřování do nejmenších podrobností, od příchodu klíče na Baker Street až po razii na Dorian Place. A jeho vyprávění bylo tak jasné, tak metodické a tak zničující ve svých důsledcích, že dokonce i obhájce, muž značných schopností a nemalé pověsti, nenašel nic, co by mohl napadnout. Ale byl to klíč, který uchvátil představivost veřejnosti.
13. klíč, ten mosazní klíč, který Catherine Marriottová poslala na Baker Street, klíč, který uvedl celé vyšetřování do pohybu, byl u soudu předložen jako důkaz. Holmes ho zvedl a vysvětlil jeho historii. Jak byl vyříznut paddingtonským zámečníkem v roce 1862. Jak otevřel jednu ze 13 cel v domě hrůzy. Jak byl po 30 let uchováván mužem trýzněným vědomím toho, co představuje. A jak konečně našel cestu k jedinému člověku, který ho mohl použít k odhalení pravdy. Klíč byl sám o sobě k ničemu. Byl zapilovaný. Neotevíral žádný existující zámek. Byl to kus mosazy, 3 palce dlouhý, bez jakékoliv materiální hodnoty. A přesto odemkl případ, o kterém policie nevěděla, odhalil zločince, který unikal spravedlnosti 4 desetiletí a osvobodil 6 žen ze zajetí, které by jinak mohlo pokračovat až do jejich smrti. Klíč neodemkl dveře, řekl Holmes ve svém svědectví. Odemkl otázku. A jakmile byla otázka otevřena, nemohla být znovu uzavřena. Po procesu přišla Catherine Marriottová na Baker Street. Sedla si do křesla, které před ní obsadilo tolik klientů a rozhlédla se po místnosti svýma bledýma, pozoruhodnýma očima. A pak řekla něco, co jsem nikdy nezapomněl. Můj otec si ten klíč nechal 30 let, pane Holmesi. Mohl ho zničit. Mohl na něj zapomenout. Ale nechal si ho, protože věřil, že jednoho dne přijde někdo, kdo bude vědět, co s ním má dělat. Nedožil se toho dne, ale myslím, že by rád věděl, že jste to vy. Holmes to přijal s kývnutím, které bylo pro něj neobvykle vstřícné. Doprovodil jí ke dveřím a když odešla, vrátil se do obývacího pokoje a chvíli stál uprostřed místnosti a nedíval se na nic konkrétního. Vocni, řekl. Ano. Rád bych, abys zaznamenal tento případ. Každý detail. Klíč, účetní knihu, hospodyni, razii, soud, to všechno. Mám v úmyslu. Dobře, ale chci, abys zahrnul něco, co obvykle do svých vyprávění nezahrnuješ. Chci, abys zahrnul jména těch žen. Žen z toho domu? Ano, jejich jména. Každé z nich. Protože celý účel toho, co Harrogate dělal, celý mechanismus jeho zla, závisel na jejich anonymitě. Byly vybrány, protože byly neviditelné. Protože si nikdo nevšiml, že jsou pryč. Protože svět rozhodl, že na nich nezáleží natolik, aby je postrádal. A já chci, aby svět znal jejich jména. Podíval jsem se na něj při světle lampy. Jeho hranatý obličej byl velmi klidný a v jeho výrazu nebylo nic z chladného, analytického odstupu, pro který byl proslulý. Byl tam jen tichý, divoký důraz. Pohled muže, který viděl něco, co nesmí být dovoleno, aby se ponořilo zpět do temnoty, z níž to přišlo. Jejich jména, řekl jsem, zahrnuje. Děkuji, Watsone. Zvedl své housle a začal hrát. A já jsem se posadil ke svému stolu a otevřel svůj zápisník. A oheň dohoříval a noc se prodlužovala. A klíč, ten malý, ošoupaný, k ničemu, neocenitelný klíč, ležel na římse vedle stop po kulkách a kapesního nože a chytal poslední záblesk světla ohně na svém matném mosazném povrchu jako splněný slib.